Takže, čaute lidi, vítejte do dalšího videa z Black Opsu a vítejte na našem kanále, tady Filip. A teď to bude informačka, co se bude dít. Takže, tak trochu půjdu na solo dráhu, nebo jinak. Vojta už nebude natáčet, protože má hrozně pomalý upload a ho zdržuje. Takže budu natáčet jenom s ním, nebo sám. A kanál přišel do mého vlastnictví, takže jsem se snažil změnit jméno. Ale jelikož je tam teď nějak, se jmenuje, mám pocit, že Scream, to se určitě změní. To nechci. A ještě, co jsem chtěl. Jo, nevím, no, to zatím průběhem teď budu něco dělat. Něco vymyslím časem. A jestli jsem to neřekl, tak nejde mapa Ray. To jsem měl. A no, to bude tak asi jako všechno, teď se jako dokoukáme na tohle, kolo. Má to asi 6 minut, nevím, 5 plus minus. Takže pohoda. Počkej, zkusím. Takhle to asi vypnu, to bude nejlepší. Hru se škorpionem. To jo, vůbec nevím, jaké mám perky, už jsem, to bude dost starý kolo docela. Hraju tady s Vojtou, hraju tady ještě dva z našeho klanu. Což jako ty nejsou zrovna skvělí, ale dobře. Mám jo, škorpiona, druhou zbraň mám jako automatickou devítku, nevím, Vojta mám brokovnice, koukám. A bylo to docela dobrá hra, mám guardiana, sentrinu a vávečko, což nechápu, proč to mám takhle nastavený, ale dobře. A ještě určitě chci dotočit metro. A jinak budeme se snažit dělat jenom s Vojtou a ještě s někým třeba budu hrát, ale to bude tak jako jak kdy. Jinak asi jenom s Vojtou pravděpodobně budu hrát. A někdo mi střel zezadu. No, jsem trnul. Jo, to se to kolo si pamatuju, to jsem měl něco kunulé. Docela fajn, a tady došli náboje, mám pocit ještě k tomu. Nevadí, nevadí, jo, jo. To znamená položit centrum. Dočím metro určitě a chtěl bych třeba natačit nějakou novou hru, ale to až dotočím nějakou, taky nějakou hororovku by to chtělo. V dnešní době to má docela úspěch, jak proč ne, že jo. Ale jako která se fakt dá hrát, ne, takže třeba budu hrát, já nevím, co třeba. To třeba je strašidelnýho dost. Slendra bych, ale to je takový, jakože tam se proti tomu nemůžu bojovat, tam prostě umřu. Nemě nebaví. Shut out. Já jsem kemper. No, tak dobrý. Kolik je to minutě? Třetí, má to 5 minut. Tady jsme docela chytali rage teda. Jinak můžu natáčet jako z multiplayeru, jestli chcete, když tak napište koment. Jestli chcete někdy z multiplayeru natočit jako jednou za čas. Taky s Vojtou. No vlastně jenom metro budu točit sám, jinak většinou budu točit multiplayer s Vojtou. A s nějakýma ještě kámošema. A ještě bych chtěl jako... Ještě bych chtěl poděkovat jednou letsplayerovi, Private.cz, dám ho do popisku. Ten mi pomohl změnit jméno, já jsem na to nemohl furt přijít, já jsem úplný kokos. A ve finále jsme na to přišli. To musím poděkovat, dám to podcast. Můžete to klidně podpořit, ale musíte, jo, nenutím vás. Klidně na podpory, to vůbec to nevadí. A to bylo asi tak všechno, co bych vám chtěl říct, to je informace. To dokoukáme. Další Guardian. To jsem... Aha, další jsem tady, no. Dobrý, no. A musím se tady změnit centrum nebo to Guardian, to je hrozný. Jestli se nedá hrát, protože nějaký ale strike je lepší. No, já jsem se jako nevzal na zbraní, co? Ne, jak to bude dál s 9 nábojema. Koukám, že to zvládám docela dobře. Going explosive. No, to se vidí. No, tak už mám 5 kilů, tak jako to. Vím, jak to dopadne, že to pohodě. A oni teď dělali docela šepě, to bylo. Začínám se myslím, že jsem skvělý trochu. Už teď jsem se vzal jako rozbraně, to jsem docela borec. Já se nezdám, ale jako to vlastně pozdě.
Oh, sentry nás zase jede. Odpalíme si. A vojte na všechny posledníky, jo. Bude tam ten? Nebude. Tak díky, že jste se na to dívali. A kdyby byly nějaké návrhy na jméno, tak napište. Čaute.